Čau lidi, Ivoš, zdravím vás z Kambodži. Já jedu teď za kamarádama do Pnompenu, přijeli za mnou z České republiky, tak se jdu podívat na nějaký hotel, se jdou ubytovat, kolik to bude stát a jak to tam bude celý vypadat. Pak bych se mě vzal někam na večeři, tak se podívám někam poblíž k jejich baráku a ukážu vám vlastně ceny jídel a nějakých těch věcí kolem toho. Tím, že pak bych je chtěl i pozvat k nám sem na vesnici, nebo na předměstí Pnompenu, kde bude oslava malého kloučka, 2letého, tak jim chci ukázat, jak to tady běhá u nás vlastně v Kambodži. Ještě bych chtěl dodat, všechno budu dávat dolů do popisku videa, takže si budete moct rozkliknout a podívat se, kde na jakém místě se to nachází a jestli se vám bude třeba líbit se tam někde ubytovat nebo to navštívit to místo. Se jdem na to podívat. Ahoj, tu? Tak, přijeli kamarádi ty z Čech, jsme se jeli podívat sem na hotel, který si objednali. Koukneme na to, co tady mají. Tak, kamarádi z Čech jsou tu. Hotel Resident 110. Můžeš vyřídit, že jsme to vzali do pondělí, ale chceme jenom do neděle. 26. Musím udělat nová rezervaci. Je novou rezervaci. New reservation, yeah. Okay. It's same price, yeah? Yeah. $26, 65 centů za jednu noc. Jo, takže to bude $53, to bude špatně, 53,30. A to je i ze snídaní nebo bez snídaně, nebo jak to tady je? Myslím, že snídaně tam je, ale nevíme. Nevíš. se najíme. It's breakfast? No, it's only my friend. Please, it's we don't breakfast here. We have only gym and swimming pool. No have it, yeah, breakfast. Okay. Jestli jsou zdarma, tak si dáme, jestli ne, nemají snídaně, nemají. Se najíme. No, okay. No, tady je všude co jíst. Jo, někdy mývají docela pěkný snídaně. Problém je? OK, thank you. Já se sem zaparkoval akorát motorku, už aby mi někdo nešluknul. Jo. Motorku jsem zaparkoval. Doufám, že se nestratí holka. Tady, jak ze kraviny. iPort. $15, privát car, minivan $20, lounge service 24 hodin, $2 za kilo praní, Siam wrap, Sianaquil. Mají i svoji taxislužbu. Koupil jsem si další drink, 2,5 tisíce reelů. To je asi nějaký energetiák, ale není tak dobrý jak samuraj. Číslo pokoje 109. Thank you. See for room. A go for eat. Thank you. Yeah, thanks. On je úplně blbej, ty vole. Mají tady i Víta. To byl kluk, veď? Tady nejsou. Jak v Tajsku. Jo, ale mi to přijde, jestli to není Tajka, víš? Nebo Tajec. Kde je to floor? Asi first, ne, když to bude. 108. Ale to jsou úplně blbý, vidíš to, ty vole. Jo, tak ono to, ale já se nerozčiluju, já už jsem se zvyknul z Tajska, protože oni to tak mají, oni prostě tu mentalitu mají úplně někde jinde než my, viď. No. Co je? Se bojíš? Jak letadlo, neboj se. To chce se mnou se podívat do Evropy, to jsem na ní zvědavý, až sedne do letadla. Tak, 109, to je 108, tohle není on. Tak je to na druhé straně. Tak vypadají tady ty pokoje. Pokojček malý. Aircon, televize, to je maxi lednička, trezor, to je i telefon. Prázdná. Žádný luxus, ale Hugo, tohle. Jak vypadají schvály. Tady je jich. Okay. Bazén na střeše, jo? Tak s vámi kouknem to, jak to tam vypadá, ale bychom tam dojeli tím výtahem. Jdeme se podívat na ten bazén.
Někde na střeše, no. Ty no pojď. Se bojíš, viď? Neboj. Hele, nahoru to nepoletí dolů a dolů nás najdou. Patří, že to je 10. Myslím si, že to je úplně až na střeše. Já taky nemám rád výšky teda. A horší to bude s nimi. Máme Mekong hned tady vedle. No, tady je i fitko. Jsme na střeše. Máme pohled na celý Pompen. Tady je. Tady máme bazén. A tamhle hned máme Mekong. No. Vedle sebe. Ale tamhle to je ten market. To je on. To je ten expensive market? Ne, ten je ještě dál, on je dál. To je number 5, ten co jsem o něm dělal recenzi. Jídlo za úplně nějaký smažený nesmysly, $5 a tak. Fakt jo. No a lidi nadávali, jako i Kambodžani, jakože co to je, jako. Jsme na 17. No. Ale to je fakt pěkný pohled. To je nádhera. Hot water? No, nevím, jestli chceš, tak ti můžu ohřát mi. Tak jdeme opatro níž, kouknout do vody. Tady staví další mrakodrap. Tyhle, tamhle nahoře? Víš to, jak to tam svítí? To bude něco možná jak pub na Pattaje. No, že máš nahoře bar. Ten hotel, ten vzadu, ten je hodně drahý. Ten je jeden z nejluxusnějších tamhle, ten naproti nám. Víš ho tamhle? Ten velký. To je tedy i pěkný sezení, laundry. Laundry, to je pěkný. Tady bazének. Na střeše. Hned vedle Mekongu. Je to červený najednou. To je umění barvy. Jsme opustili hotel. Tady jsou kamarádi ubytovaní a jdeme se podívat někam nějakému jídlu. Čuk čuk. No tohle, ten už to má za Zenitem. No. Seafood, všechno možný. Co je tohle? Nevím, to už jsem koukal, nevím, co to je. Frog? To je žába, jo. Žába, jo, nějaká tlustá. To je žába, jo. To je vypasená. To je malinký rybičky. Tady jsou bary jak na Pattaje, no. Holky se tlemí. No. You want for here, no. To už 4. Jsme tady na pobřeží právě toho Mekongu a tady jsou všude ty bary, jo. Tady všude. Ulákají tady na tebe jak Pattaj. Jak na šestce. Jak na šestce Pattaj, jo. Soj. A nebo na Boakao, jo. Na Boakao, no. To byl poslední den, vole. To tě tahají od baru k baru, jo. Hej, všude, holčiny. Vysmátý. Jo. Hej, tak oni tady to. Hlavně vidí jí, tak si... No jasně, tak oni nevyskakujou, protože když vidí, že tady máš jí, tak to máš i to samý v Thajsku. Jo, oni hrozně respektujou to, že když máš ženskou, tak oni si nelezou do zelí. Jo, oni jsou takový, že to nedělají. Ale já mám hlad. No? Je. No. Tak nějak. Ale byli jsme kousek tady odsaď, tam udělali Japonci něco jako KFC, je to, akorát to pojmenovali po sobě. Nechal jsem tam $12, ale my jsme přivezli my jsme se tam přežrali, hranolky, všechno můj, a ještě jsme přivezli domů a ještě brácha se najet, jako jo, ale žádná kola, nic, normálně výborný čaj, jo, normálně jako slazený všechno. Jsme tady mají hadry na tom marketu. Jo, tady. Tak, kouknem. Kambodžani mají výborný hadry. Jako na sebe. Dělají. Mám rád ty trička, takový ty vzdušní, takový... No, a tady konečně jídlo. Máme asi kokosy, já nevím, všechno možný. Tak. A tady smažený. Don't worry. Jako já nemusím tyhle ty věci, protože to je všechno něco na bázi skoro umělotiny. To je lepší si dát tu krevetu obalenou. Víš, těch párky a takovýhle věci oni to neumí prostě dělat, jak jo, v Evropě.
Párky ne, no. To oni neumí ani jako uděný masa a nějaký takovýhle věci, oni to prostě neumí. Tak něco nakoupíme a sedneme tady na zadek, ne? Jo. Jaká je dobrá polívka? $0.25. $1.25. Jo, a ty si můžeš ještě přikupovat asi nějaký věci k tomu ještě víc. Jo, si ještě můžeš něco, jo. Tak něco objednej, no, jestli to... Jo, velký je za 10. Jsme si dali, co to je ten ice lemon za $1. Máš co? Já mám nudle s kuřecím. Nudle s kuřecím? Ale já jsem chtěl... 10 000 rýlů, ne? A ty máš co? Ty vole, já nevím. Jo, nevíš? Hovězí, ale... Nějaká polívka. Já jsem si dal tu, víš co to je tady to? To je to mango. Jo, mango s mlíkem. Já mám s hovězím. Taky za 10 000 rýlů, $2,5. A ty máš s čím? Jo, ty máš zase tamhle s tím. To je ulavil malý kotě, to je krásná kočička malinká. To je jak malý lev. To malý lev? Lion. White lion. Ten kolor se volá. Yeah, here too. Jo, tamhle ještě druhá někde. Zak, čo? Disney. Koťata. You want go home? I know. Mama, Papa, no let me help this one. Fred is a monster. No. Rituály děláme doma s kočkama pryč. Ne, takový věci ne. Zde to máme rádi. Jsem vzal český kamarády, jsem na návštěvu k nám, na oslavu tady malýho klučiny, tomu jsou asi 2 nebo 3 roky. A ukázat jim, jak to tady vlastně funguje vůbec v Kambodži, aby lidi neměli strach sem za náma se přijet podívat. Spousta lidí ještě má furt sugerováno v hlavě, že Kambodža je špatná, že je to chudý a nevím co všechno možného. Ale tady vidíte sami, že jak jsou přátelský a jak to tady funguje. Jo, užíváme s kamarádama. Pivečko, já za chvilku až. Teď ne, by mě zabilo. Ne, Vanken, to je jedno pivo. Holky jsou tady, holky! Jsou sami. Je tady parková společnost. Chtělo by to nějaká děvčata, jo? A děvčata sedí vedle u stolu a dělají, že tady nejsme. Oni se stydí, ale oni neví, jak žijí čárák. Happy birthday.